Čau lidi, já jsem Grandy a tentokrát jsem se připravil, že vám ukážu je trochu toho Minecraftu. Takže do prdele. Hraju to na PlayStationu, je to zkušební verze a je to docela dost dobrý. Do prdele. Stavím si tady takovýhle jako redstone, já teď hledám páčku. Mám tady postavené město, sem dám a to z toho bude tak 10minutový video a nebo čtvrthodinkový. Mám tady prostě baráky, všechno, mám tady kostel, ten vám ukážu, to je fakt dobrý. Tady je hned naproti je vesnička taková. Já to nestavěl, je to tady už, bylo to už taková udělaný, je to zkušební verze Minecraftu a bylo to už zdarma, já vám ukážu to ten dobrý dobyček. Rychle sem zalezu, tady mám postele. Au. Tak. Dobrý. A hraju to na PlayStation 3. Nechtěla jsem si právě utrácet peníze, tak jsem si jenom takhle se mi to ukázalo, že mám velkou radost. A prostě začneme teda. Dneska jsem chtěl udělat ten redstoneový dveře. Něco jako no ale já to vysvětlím později, až to bude hotový. Takže chvilinku počkejte, já tam dojdu. Když se mi poraďte, pište mi do komentářů, čím se sprintuje. Já vůbec nevím, čím se sprintuje. Tady. No, počkej. Čím se sprintuje? Křížkem, no, když dvakrát zmáčneš, když jdeš a dvakrát jsou kříže. To je na skákání. Nevím. Aha. Takže, počkej, tady vykopnu teda. Tohle se to prostě bude zavírat a odevírat, ale musím tady ještě udělat redstone nějakou. Ale teď se vyspím, prostě dám nějaký barák, tak prostě tady někam vlezu do postele, se tady zrovna mazlej. Tak jsem tady, teď se trošku vykopem. No ty vole, teda slovíčka, počkej. Dobrý. No, teď nevím, kde jsem.